you very much. Today, I want you to open your mind. Open your mind to the possibility that one day we will make contact with an intelligent civilization in outer space that could be thousands, millions of years ahead of us in technology. And then the question is, if we start to explore outer space and look for advanced civilizations, why don't they talk to us? Why don't they land here in Saudi Arabia and say, we come in peace? Well, my attitude is, if you walk down a country road and you see an anthill, you go down to the ants and say, I bring you trinkets. I bring you beads. I give you nuclear energy. Take me to your leader. Or maybe you step on a few of them. Maybe we're simply not that interesting. So let me now close on the following note. What lessons can we take from this? First of all, this has theological implications. Giordano Bruno was burned alive 400 years ago in 1600 for saying that there are civilizations in outer space. Because if so, the Catholic Church said, do they have a pope? How many popes are in outer space? 1,000? 1,000,000? 1,000,000,000 popes? How many saints are there in outer space? The mind boggles thinking about billions of saints, billions of popes in outer space. Rather than think about billions of popes, they simply burn Giordano Bruno alive. What does it mean for us? What are we? Are we type 1 that control the power of a planet? Are we type 2 that control the power of a star? Are we type 3 that can control galaxies, alter the fabric of space and time? No. We are type 0. Scientists look at the SETI program and they say, see, we've scanned the heavens and we see no evidence of any intelligent life in outer space. Well, I don't think so. I don't think that perhaps in the next century we'll find any usable signal from outer space. First of all, we've only scanned perhaps 100 light years from the planet Earth in some detail. Our galaxy is 100,000 light years across. And galaxies are tens of millions of light years distant. So we've only scanned a small neighborhood of our galaxy. Second of all, we've only looked at frequencies near the frequency of hydrogen. That's silly. This goes back to the person who lost his key. A person who drops his key will often look next to a lamppost. But if you say to the man, why are you looking next to a lamppost? You dropped your key over there. The person will say, well, that's where the light is. There's no light over there. Therefore, I will look over here. We look at hydrogen frequencies because they are convenient. However, we don't think, scientists don't think that these aliens will communicate at hydrogen frequencies.
Perhaps they use laser technology. We've only barely begun to scan other frequencies. Therefore, we have to look at the broadband. Also, when you communicate across vast distances, we sometimes take a signal and chop it up. And then we send each piece and it reforms at the other end. That's how the internet works. Email is chopped up, sent through various cities, and is reformed at the other end. But if you were to intercept one fragment of email, you'd get nonsense, gibberish, until it's reformed. Therefore, in outer space, they probably send signals not on one frequency, but perhaps on the entire spectrum, so that a passing star will not interrupt the entire signal. Then at the other end, they reassemble the signal. If you were to listen in on their signal, you would hear gibberish, nonsense. In other words, we could be in the middle of an intergalactic conversation, and we wouldn't even know. Our technology is so primitive, we look on simply one frequency. Any advanced civilization will send messages across all frequencies in order to compensate for passing stars, passing stellar explosion, static interference. That's real science. However, scientists sometimes judge alien technology on the basis of what we can do, not on the basis of what a Type 3 civilization, millions of years more advanced. Ta zpráva je v angličtině a zní: pozor na posly falešných darů a jejich plané sliby. Hodně bolesti, ale stále je čas. Venku je dobro, bráníme se pod vodu. Kanál se uzavírá. Mnoho lidí bylo překvapeno. Buď existují mimozemšťané s takovými obličeji, na které bychom si měli dávat pozor, nebo je to obraz odesílatele. Znamená to blízký kontakt se sousedy z vesmíru? ...13. srpna toho roku se nedaleko vojenského radioteleskopu v Chilboltnu objevil překrásný agrosymbol, který nikdo nedokázal rozluštit. Vzhledem k tomu, že se objevil tak blízko nepřetržitě střeženého zařízení, je velmi těžké, ne-li nemožné si představit, že by se jednalo o dílo člověka. Jeho vysvětlení vyšlo na povrch zcela nečekaně o rok později. 14. srpna roku 2001 se totiž na stejném poli objevil nový piktogram. Tentokrát se nejednalo o obvyklý symbol, ale o tvář se zřetelnými humanoidními rysy, vytvořenou s využitím stejné techniky, jaká se používala u starých černobílých fotografií v novinách. Spočívá v použití sady bodů, jejichž rozdílná šířka a vzdálenost vytvářejí výsledný obraz. Tato technika nebyla dosud u kruhů v obilí zaznamenána. Když se na fotografii podíváme přes grafický filtr, vystoupí více detailů. Použijeme-li Gaussianův filtr o šířce 6,6 pixelu, přechody se zvýrazní. Dokazuje to, že při focení nebo vytlačování obrazu do pole byla tato osoba živá. O 5 dní později, tedy 19. srpna, se jen pár desítek metrů od mimozemské tváře objevil ještě více šokující výjev. Zdálo se, že se jedná o odpověď na zprávu odvysílanou v binárním kódu radioteleskopem v Arecibu v roce 1974. V tom roce se totiž Frank Drake, vědec a tehdejší ředitel observatoře v Arecibu, společně s věhlasným astronomem Carlem Sagnem pokoušel komunikovat se skupinou hvězd známou jako M13. Vyslali zprávu, která měla představit lidstvo hypotetické mimozemské civilizaci a obsahovala údaje o naší číselné soustavě, o atomech tvořících základ pozemského života, o struktuře lidské DNA a o naší sluneční soustavě s určením relativní polohy Země. Také přidali informace o radioteleskopu v Arecibu. Podle výpočtů měla být zpráva doručena do místa určení za 25 000 let a odpověď na ně měla putovat zpět na Zem stejně dlouho. Je to opravdu nesmírně dlouhá doba, nehledě na to, že nikdo nemohl vědět, zda daná skupina hvězd je vůbec domovem nějaké mimozemské civilizace. Vzhledem k těmto okolnostem je výskyt piktogramu v Chilboltnu o to více ohromující. Je možné, že by někdo naši zprávu zachytil a odpověděl na ně mnohem dříve, než se čekalo?
Máme stejnou číselnou soustavu, která využívá nulu a jedničku. Proto jsou odpovědi univerzální. Atomy tvořící základ života jsou stejné, ale jejich těla navíc obsahují silikon. Pokud jde o chemickou stavbu DNA, můžeme si všimnout, že všechny složky té naší jsou očividně zcela identické s jejich. Naznačuje to, že náš původ lze odvodit od stejného univerzálního principu. Když zmiňují svůj genom, říkají nám, že mají o 1 048 000 sekvencí více. Znamená to, že jsou vyvinutější než my, ale to se předpokládalo. Pokud dosáhli takového stupně vývoje a dokázali odeslat obdobnou zprávu, pak by zákonitě měli být evolučně vyspělejší. Uvádějí i další podrobnosti. Říkají, že obývají 2 planety a 4 měsíce, jmenovitě 6 různých světů. Nakonec popisují i zařízení, s jehož pomocí zprávu odeslali. K našemu údivu jsme zjistili, že obrazec představující toto zařízení se objevil na stejném místě o rok dříve. Na stejném místě nás tak upozornili, že pošlou novou zprávu. Způsob, jímž s námi tyto bytosti hovoří, je nutné interpretovat velmi pečlivě. Prvky obsažené v piktogramech z Chilvoltnu jsou ohromující. Je to opravdu odpověď mimozemské civilizace? Je to podvrh nebo ne?